vítám vás u dalšího videa, u druhého dílu. Dneska je sobota, 15. dubna a už jsem ubytovaný v klášteře ve Slaném. Ukážu vám, jaký mám pokoj, takže když se podíváte kolem dokola se mnou, tak uvidíte, jak ten můj pokoj vypadá. Není to žádná středověká kopka, jak mají lidi občas ve zvyku si myslet, že to v dnešní době v klášteře vypadá. Nicméně, proč nemám video ze včerejška, zpátka, tak je důvod ten, že jsem se tady zakecal, potřeboval jsem se ubytovat, zeptat se, jak bude všechno probíhat a všechny ostatní věci. Co se týče teda toho včerejška, tak já jsem přijel nějak v 4:30 odpoledne a v 6 hodin večer byla večeře. A večeře byla klasická, je nás tady asi 17 ubytovaných a večeře je v pospolitosti, je nás tady u stolu sedí teda 17 lidí a je to všechno probíhá víceméně v tichosti a víc to člověk tak jako vnitřně prožívá. Což je strašně super věc, můžete si zamyslet nad věcma, které vás denně trápí, nebo přemýšlet nad tím, co udělat jako další kroky, což je podle mě určitě ohromný přínos. No a večer byl obřad, který se nazývá Adorace kříže, který probíhá taktéž v tichosti s lehkým zpěvem. A funguje to tak, že je velká místnost, normálně se to děje v kostele, tady se to dělá v takový jakoby hale s oltářem, židlem a prostě připomíná to normálně klasický kostel, jenom protože byla ještě zima, tak to je udělané vevnitř. A představte si teda, že vepředu před váma je oltář, pod ním jsou 2 svícny a mezi těmi svícny je kříž, na kterém je ukřižovaný Ježíš. A za doprovodu zpěvu každý pokládá svíčku kolem toho kříže. Tenhle ten proces trvá asi hodinu, potom nastává večerka a jde se spát. Samozřejmě předtím se umyjete, že jo, všechno takhle ty věci a prostě to prožíváte víceméně vnitřně. Dneska je vlastně sobota, jak jsem říkal, a já jsem stál nějakých 6:30, protože ve 6:45 už byly ranní modlitby, což se konalo v té samé hale, kde je ta včerejší adorace. A ten proces, ty ranní modlitby, zase probíhá v pospolitosti všech lidí, co tady momentálně jsou. A trvá zase zhruba hodinu. Funguje na základě toho, že se společně modlíte, rozjímáte v tichosti a potom se jde na snídani. Na snídaně zase klasicky v pospolitosti, jako vypadáte jako jedna velká rodina, což je strašně příjemný, když na snídani vás je hodně moc. No a teďka vlastně momentálně jsou 4 hodiny klidu, kdy ve 12:45 je modlitba uprostřed dne a potom v poledních hodinách bude příprava na vigílie ranní, což se koná v neděli od 4 hodin ráno a to bude vlastně součást i toho mýho křtu. Abych pravdu řekl, tak jméno už mám teda vybraný, dozvíte se ho až v tom posledním díle. Jinak všichni jsou tady naprosto příjemný, strašně super atmosféra, jenom je ta atmosféra taková moc klidná, takže člověk, co žije každý den v nějakém schonu, kde všechno funguje rychle, tak tady se začne zpočátku nudit, ale potom začne přemýšlet a ten čas utíká víceméně stejně, ale víc máte času na to přemýšlet, urovnat si myšlenky a přemýšlet nad tím, co děláte dobře, špatně, jestli něco chcete zlepšit nebo nechcete zlepšit. Takže tohle to určitě každému prospěje. Jinak videa z těch jednotlivých obřadů nebudou, protože ty chci, jestli od ně mají lidi zájem, tak aby si je prožili sami. Případně budu o nich pouze mluvit, ale nebudu je nějak natáčet. A vždycky se uvidíme jenom takhle u takového toho vlogu. Takže momentálně jsem vám sdělil teda, jak probíhá to ubytování, jak to tady probíhá a uvidíme se u dalšího videa po těch dalších procesech. Takže mějte se tím a ahoj.
Ahoj lidi, tady Alguty a vítám vás u dalšího videa, u dalšího dílu Cesta na křtěny. A už máme sobotu večer, je 8 hodin, za chvíli půjdu spát, protože ráno vstávám ve 3 hodiny ráno, kdy začne vlastně celý ten obřad toho křtu. Dnešní odpoledne proběhlo zajímavě, byl oběd, potom byly odpoledne přípravy na vigilie, což je vlastně ta sobota ráno, a večer nešpory, což byla modlitba před večeří. No a vlastně dneska to všechno skončí, dneska je můj poslední den jako pohana a zítra po tom křestním obřadu se ze mě stane křesťan, na což se moc těším, až spečetím vlastně svůj život s Bohem. A uvidíme se u dalšího videa, který bude z neděle a bude ještě vlastně ráno, kdy budu ještě stále pohan, a potom bude závěrečný video, kdy se stanu křesťanem a odhalím vám svoje druhé jméno. Takže mějte se hezky a ahoj.